zatáčím a nic. To je blbus. Čiž tak. Dobře. Jednou jsem šel po ulici, potkal jsem tam dívku, byla tak krásná, hlavně to modré triku nedalo mi to, musel jsem se jí zeptat, jestli mi nedá zavolat, tím pádem můžeme motat, můžeme se jí pak zeptat na další věci, jestli má přítele a jestli nezjedem někam, přeci krásnýma jsem odpověděla, přítele nemám a na oběd zašla by prej ráda někam, já celý červený nevěděl co říct. Jestli na procházku jí mám vzít, nebo na obecní jít, bylo toho na mě moc a já jsem omdlel. A když jsem se probudil, byl tam ten anděl. Byla tak krásná a já unešenej jsem byl. Jako kdybych nebíčku už navždycky byl, tak mi pomohla se postavit, řekla si v pohodě. A já málem spadl znova, ale jo, v pohodě. Trošku jsme se zasmáli, cesta byla plná parády. Doprovodil jsem tu kočku do její vily. Tam jsem dostal pusu a prej dostanu ještě víc. Hurá, podívám se, já konečně na měsíc mám to její číslo. Pěkně pamatovaný, víš co, rychle utíkal jsem domů. Měl si nabít telefon, abych její číslo nezapomněl, nejsem Dylino. Přišel jsem domů, šel jsem hnedka spát, jen co jsem se zbudil do krámu, jsem šel, měl jsem hlad a koho jsem tam nepotkal u pečiva. Paní bez obav, krásný den začíná s pohledem na krásnou ženu, jejich gestech a jejich pohledech, úplně mimo sen, kde jste, odvezte mě do blázince. Prosím, říkám, zamiloval jsem se.